Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapům. Morelos se někam zašil. Jenže žádnej boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. Takže Morelos z nás má srandu a chce se tvářit, jako že se nic neděje? Tak si ho podáme na ulici. Uděláme to takhle. Počkáme před divadlem, než skončí představení. A až se ty bohatý zmrtky začnou trousit ven, sejmeme Morela i s jeho gorilama. Pěkně v davu, než si nás někdo všimne. To divadlo bude narvaný. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. A přesně o to nám jde, Tome. Když Morela zabijeme, před zraky městský smetánky všichni budou vědět, kdo je tu šéfem. A je jedno, jestli máš odznak soudcovský talár nebo napěchovanou prkenici. Když skřížíš cestu Sarierimu, chcípneš. Tak dobře, šéfe. Vyřídíme to. Vezměte si samopaly, ale před tím divadlem na sebe nesmíte poutat žádnou pozornost. Kvery nechte schovaný, dokud neuvidíte Morela. A pak to spuste. Chci, aby ten jeho bílej oblek vypadal jako porostlej růžema. Je to jasný? Jasný, šéfe. Tak je to tady. Konečně to provedeme. Jenom klid. Musíme být u divadla dřív, než skončí představení. Budeš řídit, Tome. Tak je to tady, hoši. Morelo dneska chcípne. Dneska? Sakra. Šlápni na to, Tome. Nemůžu uvěřit, že po těch letech konečně jdeme po Morelovi. Na jeho lidech nebo rodině. Konečně ho pošleme pod zem. Dneska bude k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. Jak jste na tom, chlapi? Dobrý. Jen se potím jak kráva. Jo, vypadáš přesně, jak já se cítím. Jsme skoro tam, tak se držte. Až ho uvidíme, jdeme po Morelovi, po nikom jiný. Jakmile bude po něm, ostatní spanikařej. My to vážně uděláme. Jde proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílém obleku bude snadnej terč. To jako toužíš po smrti? Jinak nás šéf pověsí za koule do průvanu. Naše dojedu, střílíte na káry, co ho chránějí. Ať se jich konečně zbavíme. Jasný. Máme za zadkem cajty. Spousta se jich zašívala za divadlem. To je naposled, co je platí Morelo. Od zítřka jsou naši. Co? Morelo musí být hodně nervózní. Má tu snad celou armádu. Klidně je sejměte, ale hlavní výhra je dneska Morelo. Jestli ho ztratíme, měsíce se neukáže. Možná i díl. Nesmíš ho nechat zmizet. Pak by se mohl zašít kdekoliv. Jestli ho nechytneme a neodpravíme, může načas klidně zmizet ze země. Musíme ho dneska oddělat.
chlapi, tohle město bude naše! Třást v zadních uličkách. Žádný strach, tohle město znám líp než kdokoliv jiný. Tohle bude těsný. Morello si našel fajnovýho řidiče, ale na tebe stejně nemá, Tome. Myslíš, že se nám zdechne, když nás má za zadkem? Ať už je kamkoliv, rozhodně tam chce být brzo. To je přistávací dráha. Chce tam zajet ze zadu. On má letadlo? Jasně, že má sakra letadlo. Budou tam čekat další jeho lidi. Výborně. Stejně to musíme vzít komplet. Jestli má chcípnout, chcípnou s ním i jeho lidi. Tak fajn, ale my tři bysme chcípnout nemuseli. Akorát to letiště dali odposledně trochu do pucu. Má tam gorily. Vidím. Dobře! Do hajzlu! Všichni v pořádku? Já dobrý. Jen trocha skla ve vlasech. To spraví můj oblíbený hřeben. Dalo musíme po svých. Jdem! Slyšeli jste to, chlapi? Krýte mě! Jasná věc! Krýte mě! A už nejdej! No tak, sejměte ho! Připrav se schořet! Našli nový člověk! Odpal je do pekla! Je za přímo tebou. Tam! Kamoče,
zabít! Vzadu? No tak Tome, Morello musí být blízko. Do auta! Tome, ty dopředu, máš z nás nejlepší mušku. Skoč sakra do toho auta! Zvedni se s tím! Nemáme rychlost! Tak zvedni to! Za chvíli vzlítne! Rozstřílej motory! Já mu to vůbec něco? To nemá smysl! Tohle nemůže vyjít! Musí to vyjít! Ty tě kurva v letadle! Sklapni a nech mě střílet! Ještě nám nezmizel. Vezma, teď ten druhej! Odpal je oba! Já budu řídit. Proč? Protože já jsem tady řidič. Teď musíme honit letadlo. Tak hele, uděláme to takhle. Pojedeme za ním, uvidíme, kde přistane, vlítneme tam a rozstřílíme je na hadry. Tahle pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Co je to dneska s tebou, Tomé? O čem jsem to mluvil? A jo. Tahle pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí, nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že tě tady máme, profesore. Zřícení letadla už Morello nerozchodí. To je možný, ale dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvý. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp. Kam se s tím snaží letět? Možná někam v závodišti. Mimo město bude mít větší šanci bezpečně přistát. Přistane leda jako pytel hoven. Ať už to posadí kamkoliv, my tam budeme hned na to. Půjde? Jo. Jo, půjde. Ještě žádný slavení, musíme se ujistit, že je po něm, než to budou cajti. Tohle nemohl nikdo přežít. Že to ale čadí. Pořád nevěřím, že jsme to zvládli. Já vím. Přijde mi to neskutečný. Zůstaňte ve střehu a prsty na... Co je to dneska s tebou, Tomé? Takže k věci. Zůstaňte ve střehu a prsty na spoušti. Přece to teď neposerem nedůsledností. Moc času ale nemáme. Určitě se mi jdou cajti z celého města. Vyskočíme. Oblídneme vrak a padáme pryč. Jasný? Jo, jasný. Takhle jsi řídil i jako drožkář? Kriste, pane. Ten šmejc je mrtvej a ani o tom neví. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratíme se.
Na viděnou na onom světě, Marku. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je doživotí, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba. Salieri mu šel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši? To, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building. Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morellem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže... Nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morellově smrti Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu? Byli Morellovi všechny ty prachy, když ho neuchránili ani přede mnou. Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla. A ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak zdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morello. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takové věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák. Ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit.